Nabitý program sedmidenního veletrhu Eduka Week letos pod Ještědem odstartoval Národní pedagogický institut České republiky konferencí Cíl je cesta, digitální svět zítřka. Právě tímto momentem jsme zahájili největší veletrh vzdělávání a pracovních příležitostí v České republice. Ten bonmot, že letošní rok byl nejrychlejší desetiletí dosavadního vývoje AI, myslím, dobře vystihuje, co se tady vlastně dělo. Druhá část konference se ze svátečního převlekla do pracovního, protože na Liberecké základní škole Lesní bylo připraveno 20 volitelných workshopů. My máme připravenou sérii modelových hodin pro první stupeň a začátek druhého stupně základních škol, které pracují s výukovým seriálem České televize Datová lhota. Kromě modelových hodin, které jsme si mohli vyzkoušet, programování her a digitálního bádání, se lektoři neustále vraceli k tomu nejdůležitějšímu, tedy k otázce, jak určit a následně rozvíjet digitální kompetenci. Protože to je strašně důležitá otázka. Co je, co není rozvoj digitální kompetence? Co je jenom prosté využití digitální technologie? Nafotil jsem si nějaký pracovní postup. Ta aplikace mi neumožňuje přendávat fotky na jiné místo. Jak ten problém vyřešíš? To je skvělá věc, když přinášíte do třídy něco nového. Vždycky, když nesete do třídy nějakou novou aplikaci, vždycky je to rozvoj digitální kompetencí. Některých lektorů workshopů jsme se ptali, k čemu vlastně žákům bude, když se ve škole budou více zabývat technologiemi a digitálními gramotnostmi. Umět tu technologii použít tak, aby pro mě byla přínosem, a ne aby mě někam zatáhla na nějaké cestě nebo stal se na ní závislý. To je jeden z cílů, proč přichází digitální kompetence do všech předmětů. Protože děti jsou v digitálním světem obklopeny vesměs už od předškolního věku, a když ta nová informatika začíná ve čtvrté třídě na základní škole jakoby oficiálně, tak v té době podstatná část dětí už má několik let v kapse smartphone, ale třeba vůbec neví, co to je internet a co se děje s daty, které na internet nahrávají. Pokud chcete s NPIČR zažít podobnou akci, sledujte web revize.edu.cz. Najdete tu nabídky podpory, kurzy, webináře, bezplatné konzultace, ale třeba také knihovnu Inspirace a hlavně kalendář připravovaných konferencí a workshopů. Nechte se inspirovat.